hajzle, kdy tě ta puberta pustí. Půjč mi 100 do pondělka. Já vím, jinak bych ti nepůjčil. Dík. 여기는 1988년 체코 프라하. 중년의 독신 남성 루카는 한때 국립 오케스트라의 첼리스트였지만 공산 정권에 대한 비판적인 태도로 해직되고 지금은 장례식장에서 조용히 첼로를 연주하며 근근히 생계를 이어가고 있습니다. Počkej. No teda řeknu ti, zezadu to bylo lepší. Já se neotočil, já mám furt krásný na dosmě. Složenky, vy krávy. 음악 외에는 큰 관심이 없고 자유로운 영혼을 지닌 루카. 불쑥 찾아온 외로움에 주변 사람들에게 연락을 해보죠. Zuzi, že nevíš, na koho jsem si vzpomněl. Jo tak, on je doma. Aha, tak pa. Takzvaný socialismus v Československu byl jednou rozvíjen, jindy prohlubován, jindy demokratizován. Ale žádné kosmetické úpravy jej nezbavily jeho podstaty. 당시 체코슬로바키아는 공산당에 대한 불만이 증가하고 있었고 변화를 원하는 시민들이 많아지고 있었죠. 이런 상황들로 가난한 루카는 비문을 수선하는 부업을 하기도 합니다. Aha. Louko, ty blbče, víš, jak dlouho já jsem na tohle. Ty jsi nebyl nikdy ženatý, víš? Kdo se chce věnovat hudbě, nemá se ženit. Hudba, to je celibát. Nějak škytáš to na co? To mám vždycky, když... Ty víš co? Zvednout levou nohu. Hele, co to je? To jsou holuby. Brousej si zobáky o plech. Hele, a proč tebe vůbec vyhodili z té filharmonie, když jsi tak dobrý hráč? Hele, ono to pomáhá. Teď jsem to říkal. 부업으로 알게 된 친구들을 만나게 되는데 그들은 루카의 잘 나가던 시절 이야기를 듣고 싶어 합니다. Helejte, mám pro vás 1000 zakázek. No to je krása, pane Brož. Hrobník jako vy, to je radost pro celý hřbitov. No ale dobře to děláte. Pane Louka, vypravujte o tom koncertě v Americe. To bylo v Novém Yorku. Hráli jsme a ta Carnegieho hala byla narvaná k prasknutí. Uvítání teda nic moc. Takový vlažný potlesk ze slušnosti. Ty různý rasisté neřekl, pane Louka. Tak v tom hledišti seděli Číňani, Japonci, Černoši, jeden takový obrovský. A já si říkal, jak jsme dohráli, vteřiny naprostýho ticha. A pak se to stralo. Potlesk, rozumíš? No a jak jsme se děkovali, tak já jsem očima vyhledal toho Černocha a ten chlap vám stál, plácal o sebe těma tlapama, co jsou zevnitř růžový. A po té jeho africké tváři se mu koulely slzy, pánové, jako hrachy. No a já jsem hotový. 다시 한번 옛 시절 이야기를 꺼내고 유부남인 친구의 집을 방문하게 되는데 No když o to právě jde, takový melouk jste ještě neměl. Takhle schrábnout. Tati, Andy má klíště a už je nacucaný, podívej. Máš doma taky nějaký zvíře. Tak co vlastně má? 정신이 없는 와중에 위장 결혼이라는 솔깃한 제안을 받게 되는데요. My máme takovou starou, aby se tak řeklo, tetu, no. No ne, pane Broši. Teta je Ruska. No a ještě ke všemu Ruska. Pane Louka, byla by to fingovaná svatba. Ne, pane Broš, já jsem proti jakýmkoliv svatbám, opravdu. Potřebuje naše občanství, aby nemusela jako zpátky do Ruska. Byla by to jako fingovaná svatba. Jenom jako. Za 40 000. Mně teda, pane Louka, to připadá lepší kšeft, než pozlacovat hroby. Hroby! Samý hroby! Sakra práce! Tak nic, pane Broš. No to já nejsem, opravdu, to není pro mě. 하지만 외국인과의 결혼이라는 점이 마음에 걸린 루카는 그 제안을 거절하고 오랜만에 어머니를 찾아갑니다. Úterý a cvič. Dneska to byla bída z nouzí. Nashledanou. Ahoj. Jako bych to byla. Víš, co bude dneska k obědu? Ohlířina. Vytulka psal.
Je to za sklem. Za to ty jsi neposlal ani pohled. Nebyl čas, mami. Čti to nahlas, jestli to čte. Nikdy mi připadá, že nemáš Víťu rád. Dělal mi, že utek. A tomu přece nebudeš vyčítat. Vyděláš, Fráňo, jako virtuos se zase zmůžeš. Jo, říkal pan Holeček, že bychom měli vyměnit okapy. Materiál i práce. Prosím tě, mami, kde bych na to vzal? Když jste mě kvůli tomuhle baráku podřeli na kůži. Jak to můžeš takhle říct, Fráňo? Vždyť ten dům je teďko tvůj. Jinak by nám ji přece zabavili, když je Petulka emigrant. Hlavně nespadni, Fráňo. 나이 들어서도 엄마만 만나면 왜 그렇게 싸우게 될까요? 안 그래도 경제적으로 힘든데 돈이 필요하다는 말에 예민해지죠. Co ti myslel těma mrtvolama? Když jsou mrtví, když jsou jako vlažný, víš? To jsem blázen. Se tady tohleto vzal. A odkud to máte? Našel jsem to. podívejte. 엄마를 만나 이런저런 일을 겪은 루카는 생각이 바뀌고 결국 브로즈의 제안을 받아들이며 소련 여성을 만나게 됩니다. To je jasný, poněvadž... Když by znali po-německy, by mohli mluvit s Naděždou po-německy. To je mně jasný. To je mně jasný. By měli zprva nechuť proti německy, teď proti Rus. Ale to máte úplně jedno. O to se nebude nikdo zajímat, jak si spolu povídají. Kromě něho? No, mistr Louka měl jistotu, že to je všechno férový. Žádnej podráz, že to není. Do půl roku rozvod a... To je pravda, pane Louka. Jako svatba. Protože dělat. Jakou první noc? První noc přespát. Jo, až po vás půjdou. No, jakože hned se rozešli. Krasavice. Krasavice. Emane, nikomu o tom neříkej, co jsi viděl na Vyšehradě, rozumíš? Nikomu. Komu jsi to už ne? To si teda kretén, Emane. 위장 결혼이었지만 루카의 들뜬 마음은 감출 수 없었습니다. 55살의 새 신랑은 자유로운 영혼 그 자체였죠. Že já a Naděžda strávíme spolu opravdovou noc. Что он сказал? Luka, je to senzační, ale pojďte se domů. Aby se nyní odebrali do svých domovů a nechali snoubence o samotě. Slibuji, že dneska já budu Ilja Muromec. Ilja Muromec. Ty jo. Čurela Plenkovič. Pane Luka, oni vás neznají. 어찌됐든 그 돈으로 바라던 자동차를 뽑았고 궁핍함에서 조금 벗어날 수 있었죠. Nový, viď? Starší, mami. Tvoje auta nerezavě. Vidíš, co jich je? Jako kovy. Věřil bys, že hodně našich lidí s nima křepanty se paktujou. Vlastenci. Jsem ti kafe a nějakou čokoládu. Vy jste hráli v zahraničí, Švýcaři měli vždycky nejlepší čokoládu. Můžu tě někam přiblížit? To jsi vyženil? No, vidím, že musil žvaní, kudy chodí. Kláro, podívej, celá ta moje svatba. Ale mě to nezajímá. Já jsem tak pitomá, já jsem se kvůli tobě málem rozvedla. 생각보다 진지했던 클라라는 그 소식을 듣고 삐졌지만 루카에게는 새로운 인연들이 계속 생겨 여자는 끊이지 않았죠. Já vám to připošlu tady. Dobrý den. Mě posílal pán z Toklasa, abyste se na mě pozrel. Jak dlouho hrajete, napijete se? No, prsty máte dlouhý. Stiskněte ho nohama pevně. Který přítel? Teď? Budete muset přijít jindy. To je škoda. Mně to povídejte. 하지만 기쁨도 잠시 브로즈로부터 충격적인 소식을 듣게 됩니다. Pane Luka, průser. Naděžda emigrovala do Německa. Jela tam se zájezdem jako tlumočnice. Zůstala tam. No jo, ale máte český občanství. Díky vám, pane Louka. A taky, že tady nechala to děcko, tak mohla s tím zájezdem jet. Horší věc je, že se teď asi začnou o vás zajímat fízlové jako o manžela. Kluk zůstane u tety a ta se o něj postará, než si ho... A kdy asi taky mám čekat? Asi brzo.
모든 게 꼬인 상황에서 아이의 할머니가 위중해지자 루카는 그녀의 아들을 떠맡게 되는데요. Jste otec tady toho dítěte? Jak otec? Počkejte, já jsem jenom vzdálený otec, chci říct nevlastní. Tak pojď, no. Pane Brož, víte, co se stalo? To jsme si nedomluvili snad tohleto. Víte co, přijďte zítra k nám a probereme to, pane Louka. Sakra práce. Bačkory máš? Do prdele, to bude domluva s tebou. Rozvázat boty si snad umíš, ne? Yes. Tak se napij čaje aspoň. To je ruský čaj, ten pijete v jednom kuse, ne? Ale nedělej, že nerozumíš. Jsme Slovani, oba. Ale čaj musíš rozumět. No vidíš. Na území naší vlasti je v současné době 115 000 pozůstalých. Nebreč a spí. jednu noc. 예고도 없이 5살 아이를 돌보는 건 쉬운 일이 아니었죠. 그렇게 하루가 지나고 마침내 브로즈를 만나게 됩니다. 그는 루카에게 할머니가 괜찮아질 Ona 때까지 byla od 만나달라고 začátku 하죠. proti tomu, abych vás do té svatby zatáhl. Já jí teď nemůžu do toho Rumrajchu přivízt domů ještě 5. dítě. Vydržte to s ním. Já mám odmáznu 2000 z dluhů. Já to vidím tak, pane Louka. Do 14 dnů je teta z nemocnice doma. Teď ti můžete krásně tvrdit, že jste to s tou svatbou myslel vážně. No jim, až vás budou vyšetřovat. 그렇게 루카와 콜리아의 불편한 동행은 2주간 이어지고 그 사이 크고 작은 일들이 생기며 둘은 조금씩 가까워지는데요. A řekl jste, že je vystrčíte. A nevystrčil. No, to je hezký chlapeček. Či fakt chceš? To je od bratra syn. No taky se nic nestalo. Náš, váš. Co říkáš? Náš, váš. No, že ten váš tam dáváme z donucení, víš? Rozpínaví jste. Kam šlápnete, odsud už se nehnete. Kradete kufry a cizí území. Náš krásný. Jirky, náš je krásný. Náš krásný. Bábuška! Dobrý den. Já jdem na tu hodinu. Vnúčik? No to už vůbec ne. Je to Rus. Už môžem hrať? Uděláme parník. Náš krásný. Tak preto zdobíme. Pán Louka. K babušky pojdu. Ano. Včera zemřela. 7 ráno. A kde bábuška? Bábuška spí, nemáme jí budit. Existují přece tyhle sociální pracovnice. Já bych zažádal, aby vzali dítě do péče. Nepovoluje do školky. Přece nemůžeš kluka vláčit po krmacích. Podívej, co maluje. To je rak. 이러지도 저러지도 못하는 상황에서 결국 친구의 조언에 따라 사회보장부를 찾아가고 잠시 콜리아를 맡기기 위해 어머니 집으로 향합니다. A že se jmenuje Kolia, to je přece ruské jméno. Nemohl by tady pár dní zůstat? To jsi mě teda zaskočil, Frau. A jak dlouho by tady byl? 소련 아이라는 사실을 숨긴 채 어머니에게 돌봐달라고 했으나 Naše. Co to říká? Jugoslávský vojáky, víš, mají podobné uniformy. Lhal jsi mi. Je to Rus. My všichni Rusové nejsou stejní, jeho rodiče. Ruské dítě tady nechci, s tím nepočítej. Pojď, půjdeme ke Strejdovi Růžičkovi. 결국엔 삼촌 집에 신세를 질 수밖에 없었습니다. Víš, co říkal jeden jasnovidec z Krkonoš? Měl vidění, jak komunisti skupovávají pruty zlata a táhnou ve velikých tlupách, jenomže doma o ně nikdo nestál. Hlavně mládež. 그 당시 체코 사회 분위기에는 민주주의로 바뀔 수도 있다는 희망적인 이야기들이 떠돌았고 Nehrajeme, pane Louka, pro nezájem. Ruský děti z kasáren byli včera a dneska nikdo.
Kolik musí být diváků, aby se hrálo? Nejméně 5, ale 5x do 10. řady. 그는 삼촌 집에 잠시 머물며 콜리아와 함께 나름의 휴가를 보내다가 다시 프라하 집으로 돌아옵니다. A kde babuška? Babuška spí. Ten dopis je od policie. Asi jste blbě parkoval, co? Pokorný. Vy budete pan Louka, že jo? Ano. Tak pojďte. Vy jste vzal s sebou... No, nemá ho kdo hlídat. Snad by mohla Jitka zatím se o něj. Tak pojď. Ten nepůjde. Není zvyklý na cizí lidi. Kdybyste měli tušku a papír, on by si kreslil. Posaďte se, pane Louka. Zapřísáhlý starý mládenec a najednou 55 lubo. To se člověk zamiluje raz, dva asi. No, to víte. Tak malostranská kavárna to byla. Slovo dalo slovo. A vy umíte dobře rusky. Hezký. Ukažte. Čest. Tak jak? To je kapitán Novotný, pane Louka. Poslechněte, bratr vám emigroval, žena vám emigrovala, co? Vy jste spolu po té svatbě moc nežili v té vaší věži, co? Nerozuměli jsme si, ona rusky a česky, tak jsme si řekli, že budeme žít každý zvlášť. A teď budeme klopit. Kolik jsi za tu šeškárnu dostal? Na něco jsem se tě ptal. Kde jste vzal peníze na toho Trabanta? Svěřila se vám Biliukovová, že hodlá emigrovat? Milej zlatý. Ta svatba to byl fingáč jako vrata. Kdo to zprostředkoval? Za jaký úplatek jste to udělal? Prostě po chlapsku. 강도 높은 경찰 조사를 마친 뒤 긴장이 풀려 그만 지하철에서 콜리아를 잃어버리고 맙니다. Míšo, já vím, jo. Ježiš, kluk. Na trase B se ztratil 5letý chlapec. Neumí česky, slyší na jméno... Kolio, ty neboj sa. Hlavně nikam neuběgaj. Konec hlášení v ruském jazyce. Kolio! Ty jsi mi dal. To nebyl telefonát, pane Louka, to bylo kvílení po drátě. Jo, a že vás prej moc pozdravuje. No, tak to je od ní hezký. 나데즈다는 독일에서 모든 사실을 알고 있었지만 다시 체코로 돌아오면 소련으로 돌아가야 하기에 올 수 없는 상황이었죠. Алло, бабушка, ты я, Коля. Слышишь? Слышишь, мы были у тебя, но ты спала. Приходи к нам, бабушка. Zuzi? Louka, já hlídám jedno ruský dítě. Prosím tě, nemohla bys mu přečíst nějakou pohádku? На самой вершине Кавказских гор на звезде стоял маленький домик. В нем жила старая овца со своей овечкой. Красивая. Dík, Zuzi. U mě si je zapomněla. Černý s krajkama. To si šla domů bez nich. 독신주의자 루카는 점점 혼자가 아닌 둘의 삶에 익숙해지기 시작합니다. 콜리아에 대한 애틋한 마음이 커질수록 아이에게 남은 엄마의 빈자리 역시 점점 더 크게 다가옵니다. Sem se mi dívej, hele. Maminka není doma. No, nasadíme antibiotika, takže po 4 hodinách nařiďte si na to budíka. Že to trochu zastudí. Áro, že jsi přijela. A nezlob se, že jsem tě volal tak pozdě. A co řekneš doma? No, že jeden můj bývalý milenec vyženil dítě a neví si s ním rady. Bych nikdy nevěřila, že se budeš takhle bát o cizí dítě. Politicky pronásledovaný člověk. Já jsem mohl jezdit na západ. No a když jsme se vrátili, tak pak já napsal celkem o hovnu soudru Bláho. Pane bože, já jsem si myslela, Bůh ví, co si jim neproved. Pěkně jsi to vyplnil. 이젠 정말 아빠가 된 걸까요? 루카는 직접 동화를 들려줍니다. Žili byli dědeček a babička.
My půjdeme s dědečkem do města a zůstaneš v domě sám. Tady žili vidry. А это что такое выдры? Vidry lovili pstruhy. Что такое пструги? Рыбы капут? Ježíši Maria. Nějaký enderák slaví narozeniny, víš? А что это? Ну а когда у меня будет день рождения? A kdy ses narodil? А вы, Тати. К сожалению, день рождения! Zdravej a veselej. 좋은 시간을 보내고 있던 그때 잊고 있던 사회보장부 직원이 Jsem 찾아오게 되죠. Zubatá z odboru sociální péče. Vy jste nám napsal, pane Louka, tu žádost, že jste na chlapce sám. Samostatné lůžko nebo dětský pokoj dítě nemá? Té národnosti, vidíte. Ano, ale obstojně ne. Matka emigrovala na západ, vidíte. Věc se má tak. I když matka s ňatkem s vámi, chlapce patrně umístí v některém z dětských domovů v Sovětském svazu. Ten dopis můj, nešlo by to stornovat? Oni by to pak převzali po své koleji. 콜리아를 엄마의 품이 아닌 홀로 외롭게 소련으로 보내게 될 위기에 처한 루카는 급하게 떠나야만 했습니다. Co ty tady? Vemeš nás na noc? Hele, myslíš, že mě nováček veme? Řekneme mu. A furt budeš chlastat Gagarinův pramen. Uzavřela národní třídu i přilehlé ulice, studenti tváří v tvář ozbrojené moci skandovali studenti pražských vysokých škol, vyzývají všechny spoluobčany. Sanita projíždí dál. Tady máš mámu. No, to je maminka. Ale co to je? Я еще раз благодарю вас и прошу. Ahoj, Тася. Ahoj. Когда ты приедешь за нами? Ahoj. Vzpomínáte si na mě? Vzpomínám.